Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze 3 balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také 5 párů návleků na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz. Toto video vám přináší App Gallery. Vánoce jsou za rohem a proto si pro vás v App Gallery připravili speciální vánoční akci trvající od 1. do 15. prosince. V této akci můžete získat 30% slevu na Battle Pass a 10% cashback akci v podobě Huawei Points, které jsou v kurzu 1:1 vaší lokální měně pro vaše další nákupy. Můžete si vyzvednout celkem 2 kupony. Jeden dávající slevu 1,8 eura při nákupu nad 6 euro, druhý dávající slevu 4,5 eura při nákupu nad 24 euro. Kdyby vám bylo cokoliv nejasné a potřebovali byste se doptat, nebo jen chcete vědět o všech nadcházejících akcích jako první, připojte se na App Gallery Discord, odkaz naleznete v popisu videa. Děkuji App Gallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na opravdu luxusní bitvu s TVPčkem desítkovým, Tech 3 československým středňákem. No, ten stroj dostal v peči 9.1 zajímavý buffy, konkrétně ještě kratší interclip, to znamená ten čas mezi nábojema. Měl TVPčko 2 sekundy, teď má sekundu a půl, to znamená, vy jste schopný vysypat celý svůj zásobník, to znamená 3x310, to znamená 1240 damage během 4,5 sekundy. Nabíte nějakých 23-24, samozřejmě záleží na setupu, jaký tam máte, ale tenhle ten buff toho interclipu udělal z TVPčka totální šílenost a při správném použití, troufám si říct, jednu z nejvýkonnějších desítek overall. V tady té bitvě budeme svědci téměř 8000 damage, což je samozřejmě jako bitva, na kterou se každý z vás musí podívat. Hnedka tady na začátku dvě rány do Projeta, náš hrdina s tykem Slovensko, což je lehoučká kopie Nykupana Petra Masaryka. Tím zdravím Petra, kdyby se náhodou na tohleto videjko podíval, ale není to on, co je mi známo. Krásný klip do toho Projeta s killshotem, krásných 11, skoro 12 damage na začátek a první kill. Dokonce jsem mu tady omluvil za trošičku disrespect tím klipem. A řekl bych, že TVPčko trošičku toxický stroj, ono když k vám přidrandí 60, dávám během ani ne 5 sekund 12 damage a oddrandí 60, nedá se s tím kolikrát nic moc co dělat. Takže jede tady Super Conqueror, krásný track, díky tomu interclipu stíhá Slovensko dát celý klip. On už má druhý zásobník 2400 damage. A tohle je přesně gameplay s TVPčkem, který chcete praktikovat. Buď někam najet, využít ty skvělý pohyblivosti stroje, jezdíš nějakých 60, využít skvělý pohyblivosti, najít si nějakou pozičku, buď do boku enemáka, nebo počkat, až enemák vystřelí. Během 4,5 sekundy si dát v průměru 12 damage a pak to relativně dlouhý přebíjení využít k tomu, abyste někam odjeli, změnili nějak pozici, překvapili enemáka z nějakého jiného úhlu a takhle furt dokola, dokud nebudete mít výhru a pěknou bitvu. Takže Slovensko tady sedí už na téměř 3,5 tisících damagech, v podstatě z jedné pozičky. To je příjemné, ale nebojte, ta bitva bude potom ještě trošičku taky víc intenzivní. Už máme skoro nabito, ten typ tady vypadá, že úplně netuší, která bije. A zatím to vypadá celkem OK, ta bitva. Vyhráváme 2-1 a teďka bude celkem chytrý zabít se to TVPčko, protože u toho kepu Type a VKčko, to jsou stroje, jako proti kterým úplně nechcete stát. Krásný klip se třetím killem, už 4300 damage. No a vidíte, jak strašně rychle tam ten damage skáče. Co klip, full probitej run, to 12 damage. Podobně jako u každého jiného zásobníku je velmi důležitý probíjet každou ránu. Každá neprobitá rána strašně snižuje potenciál toho stroje. U každého zásobníku, kort u auto reloaderů, je to velmi, velmi důležitý. Tady trošičku štěstí, že ten kryl nestihl dát ránu.
ale pěkný další klip, 5200 damage. No a zbývá už jenom ten typ, který je one shot, a VKčko s tím prasetem, který jsou oba skoro full HP. Takže už tadyhle věřím, že náš hrdina tady viděl tu šťavnatou hezkou hru. No a teďka hlavně to nějak netrounout. Máme ještě 15 HPček. Naše I7 není úplně nejživější na světě, to stejný ta je trojka, oba jsou, dá se říct, one shot, jo, oba jsou one shot, jedině od toho typa, ne. Tadyhle, samozřejmě šťastná rána, prase netrefuje a Slovensko si zajel. Co bych udělal pravděpodobně já, tak já bych si v momentě, kdy by mě to prase mysnulo, tak bych si do něj dal klip. On se pravděpodobně bál, že ho tady najede ten type a chtěl si držet HPčka, ale když jsem se na ten replay díval poprvé, teďka si to myslím taky, možná byla chyba to, že neskusil dát tomu praseti ten klip. Zároveň můžeme vidět, že se dobí poslední APčkový klip, na to je potřeba si dát pozor. S TVPčkem je třeba si dát, no v podstatě s jakýmkoliv zásobníkem. Kdyby měl například jenom dvě APčka a ne čtyři, tak se mu do zásobníku nabijou jenom ty dva náboje. Proto je potřeba si hlídat počet nábojů se zásobníkama, abyste si náhodou nenabili poloprázdný zásobník. To by bylo celkem nepříjemné. No jo, a jak teďka vyřešit tady tu situaci? Máme ještě 2,5 minuty na to s tou hrou něco udělat. Pořád máme one shot tu sedmici a tu E3. Ta sedmice dopíná toho typa, což samozřejmě hodně pomůže, protože on si teďka může dovolit klidně najet buď na to VKčko, nebo na to prase. Ideálně, pokud by si nenechal dát vstupní ránu, využije pohyblivosti, najede danému enemákovi na bok, dá si klip, takže to jde teďka přesně udělat tomu VKčku. A poslední APčkový klip, takže jedna rána, druhá rána krásně do pásu, třetí rána a čtvrtá rána. VKčko mělo nabitý Hčko, což byla samozřejmě chyba, v tuhle tu chvíli neměl střílet Hčka, to znamená, že Slovensko dostal jenom za nějakých 300 a nějaký drobný, nebyla to plná rána, což je úplně super, protože se může ještě jednou nechat trefit od toho prasete, což může být v pozdní fázi hry celkem důležitý. No a teďka už je ta bitva, celkem vypadá to rozhodnutí. Vidíme, že to prase je zadkem a je zaměstnán tu I7, to znamená, že Slovensko se teďka může nechat trefit od toho VKčka, ale nebylo to ani zapotřebí. Dává killshot na to VKčko a tady zásobník do toho prasete. To prase je teďka ve velmi nepříjemné situaci, on když se otočí na to TVPčko, dostane od I7. Když bude dál hrát na tu I7, tak si Slovensku prostě jednoduše dobije ten klip a klipne si to prase. Tadyhle po damageový stránce trošku štěstí pro Slovenska, že ta I7 nestihla dát ránu, ani teďka nestihla dát ránu, to skoro vypadá, jako by mu chtěl nechat pěknou hru, což je pěkno, ačkoliv nejsou v četě. A Slovensko vyhrává tady tu hru svým pátým killem do prasete a na damage counteru je bez 4-8 tisíc damage, což je naprosto skvělá hra. A já sám jsem 8K s TVPčkem, přemýšlím, že buď nikdy, anebo hodně dlouho nedal. Krásná hra, moc krát děkuji za submit. Samozřejmě to bylo zasloužený Jemko Válečník, High Caliber a Redly Walters. Díky těm výdělečným medailem skoro 250 000 čistýho, což je si myslím celkem jako hodně pěkný výsledek. Hodně pěkný jsou taky base XP, protože 1906 base XP je rozhodně číslo, který nevidíte každý den. Krásná hra, moc krát děkuji za submit tady té bitvy, tady toho replay a GG. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu dobrou bitvu, kterou byste chtěli třeba, abych submitul buď sem na hlavní kanál, anebo na Xerogeazus Extra Blitz kanál, v popisu odkaz na extra kanál, tak určitě pošlete replay na náš komunitní Discord server do růmky replay. A když bude vaše bitva dostatečně dobrá nebo nějak tematická k tomu, co se aktuálně děje ve hře, tak máte pravděpodobnost, že se uvidíte právě v dalším videjku. Tak jo, to by bylo všechno ode mě z tohoto videjka. Podívejte se do popisu, jsou tam všechny potřebné odkazy na moje socials, na můj extra kanál a taky na můj e-shop touchgear.cz, kde až do vyprodání zásob můžete koupit opravdu poslední kusy mýho merče ve celkem dost výhodných vánočních balíčcích.
Takže kdybyste chtěli někomu nebo sobě udělat radost, tak to je perfektní příležitost, jak na to. Tak jo, děkuji, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.